Už jste někdy byli v prvorepublikovém bunkru, že ne? Tak to nikam neodcházejte, protože jeden takový stojí právě v Bohumíně, hned u železniční tratě a vjezdu na dálnici. A my se teď společně půjdeme mrknout dovnitř. A vidím, že už na nás čeká náš průvodce bunkrák Martin, tak se totiž chlapům z klubu vojenské historie Bohumíne říká, znají bunkr doslova naspaměť a poslepu a dokáží o něm hodiny poutavě vyprávit. Takže Martine, jdeme na to. Jdem, pojďme dovnitř. A zajímavostí těch je tady plno. Zbraně, panoramatické mapy a vybavení, na které je možné si šáhnout a případně je i vyzkoušet. Největším lákadlem celé prohlídky je podle bunkráků tento protitankový kanón se cvičnými náboji. Už jste si někdy zkoušeli ovládat takovou hlásnici, kterou se vojáci dorozumívali? Jestli ne, tak to můžete zkusit právě v bohumínském bunkru. Otevřeno mají ještě v září, vždy o víkendu. Konec hlášení. Tradá, právě jsme na návštěvě v ubikacích mužstva a tady vojín Miloš mě pozval na kafe, tak jdu ochutnat. Trochu hořké. Možná si ho pro příště oslaďte, vojine. Tak a zatímco já si udělám na památku selfiečko tady ze skladu proviantu, tak na vás nezůstane nic jiného než soutěžní otázka. Tentokrát mě zajímá, jak se bohumínský bunkr u železnice a dálnice oficiálně jmenuje. Prozradím vám, že v něm funguje muzeum. Pátrejte na netu, požádejte o pomoc sousedy. Kromě tradičních volňásků do kina a akvacentra pro vás máme jeden speciální extra bonus, a to malou špionážní kamerku, kterou nám do naší soutěže věnovala společnost Bez zbrojáků. Odpovědi posílejte e-mailem na tik@mubo.cz, SMS-kou na číslo 777 810 305 anebo je vhoďte do speciální schránky u našeho studia. Připište své jméno, adresu a telefon. Pokud odpovíte správně a vylosujeme vás, výhra je vaše. Na převzetí se domluvíme telefonicky. Aktuální soutěžní otázka je také k dispozici ve videoarchivu na webu bohumin.cz. Tak komu z vás zvoní v místnosti telefonisty zvonek štěstí? Jisté je, že to je ten, který nám poslal správnou odpověď, že Šehrezáda je hlavní hrdinkou příběhu Tisíce a jedné noci. Takže já probíchávám a vybírám tady jeden malý lísteček a tím šťastlivcem dnešním je paní Hana Dudová z Bohumína. Paní Haně Dudové moc gratulujeme k výhře, kromě tradičních volňásků do akvacentra a kina na ní čeká i speciální cena, a to hlavolan. A vy ostatní máte šanci právě teď. Těšíme se na odpovědi. Ptáme se, jak se oficiálně jmenuje bohumínský bunkr u železnice a dálnice. Soutěžíme až do neděle 15. září.